Tak tohle je muž, díky kterému vznikla Šumavská třicítka ve spolupráci s místními, tady Zdeněk Zbytek. Zdeňku, ahoj. Ahoj, Sando. Jak se ti líbí ten třetí ročník, jak se ti líbí počasí a trať? No tak samozřejmě podívej, je to nádherný, i když do poslední chvíle letošní zima byla nevyzpytatelná, ještě 15. ledna bylo plus 15 stupňů, tady nebyl sníh, ale my jsme věřili, že svatý Petr, jak v něho nevěříme, se umoudří, což se stalo, a podívej, je to nádherný, spousta sněhu a ta modrá obloha. A co mě nejvíc těší, že vlastně dneska už to téměř všechno organizují místní, v čele se starostou. Jestliže jsme první a druhý ročník fakticky organizovali my a oni nám pomáhali, tak teď jsme to obrátili a my už jenom zajišťujeme ten sponsoring a pomáháme jim radama. Takže já si myslím, že ta šumavská třicítka už se narodila a konec konců i ta dnešní účast mužů v tom hlavním závodě mluví za všechno. Je třeba taky říct, že i kraj pomáhá. Jsem rád, že teďka přijel pan hejtman Zimula, dokonce i finančně přispěli kraj, takže já si myslím, že pomalinku my už můžeme jít stranou pro příští ročník a jezdit se sem jenom dívat nebo si zaběhat mimo soutěž a že šumavská třicítka bude žít. Tak já myslím, že by bylo škoda, kdyby se byl stranou. Ty poháry, které držíš a ten seznam sponzorů, je opravdu důkazem toho, že si se svými kamarády a kolegy dokázal zapálit hodně lidí. Takže tady ten levej, to je putovní pohár pro vítěze předsedy ČSTV, doktora Miroslava Jansty, a tohleto je pohár pro první místo v hlavní kategorii mužů od 18 do 21 let. No a co se týká těch sponzorů, zcela otevřeně, jsou to kamarádi podnikatelé, kteří milují Šumavu. A i když dneska to není jednoduché s tím sponzorstvím, protože ať se to někomu líbí nebo nelíbí, krize pokračuje, ale každý nějakým způsobem přispěl, takže já bych jim chtěl tímto způsobem i poděkovat za starostu, za všechny ty obyvatele, že tohleto krásný, smutný údolí podporují tím finančním darem, který bez kterého by to nešlo. Velké poděkování i tobě. Zdeněk Zbytek. Děkuju.